Ostravská infoterma je specializovanou výstavou prezentující nejmodernější produkty, aktuality a služby, které potenciálním zákazníkům dokáží snížit rostoucí náklady spojené s energiemi. Zároveň tato výstava ukazuje směry, kterými se bude problematika energií a úspor v nejbližší době ubírat. Na této akci se mají návštěvníci možnost setkat s výrobci, montážními a servisními firmami, prodejci a odbornou veřejností. Ceny energií a s ní spojená nejistota budoucího vývoje se v současnosti stávají jedním z hlavních témat ve společnosti. Domácnosti, malé i velké firmy, bytové domy a veřejné instituce řeší náklady spojené s touto položkou, tvořící významnou část jejich rozpočtů. Skupina Benekov je pravidelným účastníkem této prestižní akce. S výrobky a službami této skupiny jste se letos mohli setkat v několika stáncích. Benekov Therm pokračuje v tradici výroby kotlů. Jejich vlajkovou loď, hybridní peletový kotel Benekov, využívají domácnosti, firmy i veřejné instituce. Najít jste ho mohli samozřejmě u stánku Benekov, ale také u Severočeských dolů nebo ve stanu Vysoké školy Báňské s jejímž výzkumným energetickým centrem Benekov Therm léta spolupracuje. Že třeba tohle je hybridní kotel, to jsme vyvíjeli s firmou Benekov. No a to je dobrá kombinace toho, aby se kombinovaly výhody peletového kotle a výhody vlastně toho tepelného čerpadla. Takže, ale to je jakoby dokonalé v tom, že je tady ta kombinace, za kolik jsem koupil pelety, za kolik jsem koupil kilowatthodinu a každý rok to bude jiné. A třeba teď prostě jak se zdražil, to jsem jako fakt jako překvapený, jo. Teď se zdražila opravdu výrazně elektřina pro ty, kdysi byla kategorie tepelná čerpadla, ona je pořád, ale prostě, ale jde to v podstatě do háje, jako ta elektřina cenově jde nahoru, no a tenhle hybridní zdroj, na to ale je rozumně připravený, protože on si sám posune ten bod, kdy se mu vyplatí víc jeden nebo druhý zdroj, protože on si svým způsobem počítá, on to dělá tak, aby za co nejrozumnější cenu vyrobil vlastně tu kilowatt hodinu tepla. A on se jako připíná sám, to ne? On si to sám. Já přijít a předsvaknout to, jo? To jediné, co tu uděláte, je právě, že tam zadáte vstupní cenu pelet a vstupní cenu kilowatt hodiny. A on si to svým způsobem dělá sám. Má tam samozřejmě nějaké přechodové stavy, ale o ty přechodové stavy tak úplně nejde. Jo. Tam jde o to, kdy tohle je hlavní zdroj a kdy tohle je hlavní. A třeba s tím tepelným čerpadlem je to tak, když se budeme bavit, že to bude vzduch, voda, tak je to o tom, že vlastně, když je tam ten výměník, že to bude vypadat nějak takhle, tak to zamrzá. Řekněme, že když bude teplota venku větší než 4-5 stupňů, už to nikdy nezamrzne. Nemá proč. Jo, on odebírá to tepelné čerpadlo, odebírá tu energii a když to bude nad 5 stupňů, on to samozřejmě schladí, ale pořád to bude nad nulu, takže to nezamrzne. No a když to nezamrzne, tak ten topný faktor toho tepelného čerpadla je podstatně větší, než když je tam ten defrost. Protože to, když to zamrzne, co on udělá? On to v podstatě otočí zpátky a teplé, teplá voda, teplá otopná voda jde do toho výměníku, aby to rozmrazilo. Takže jako řekl bych, že to je jako rozumný kompromis na to, že mám, když to zjednoduším, dvoupalivový zdroj. Prostě pokud teda nazvem, že elektřina je palivo částečně, no je to zdroj energie. Prostě. A v tom je teda co, že se na to dá? Teď v tomhle jenom tepelné čerpadlo. Jako či tam bude kompresor prostě. Jenom kompresor? Tam bude kompresor. Jo, a ta jednotka se může připojit teda jakakoliv. Přesně tak. To, odkud dovezete to nízkopotenciální teplo. Jezero, studna a nejvíc teda normálně vzduch, voda, to znamená nějaký venkovní jednotka s vrtulou. No, parádně, jako je, určitě to je cesta. No a teďkom bacha? Otázka je jako finanční náročnost, ne každý si to může dovolit. A oni se snaží, já vůbec neřeším, kolik to jakoby teďkom stojí, ale oni se snaží právě že udělat to, aby to řádově nebylo výrazně dražší, než když si koupíš tepelné čerpadlo samostatně. Pokud si koupíš tepelné čerpadlo samostatně, že to má těch 25 kW, tak by se směl dostat k té podobné ceně.
Čili v tom by to jako ale mělo... Ale zase potom ta řídící jednotka takhle nebude fungovat, jak funguje tady. Tak když mi, že no, tak zvlášť je... tepelné čerpadlo a zvlášť, tak ne, už to musím dělat já, ne? No tak ne, ale když budu mít zvlášť tepelné čerpadlo, tak ta řídící jednotka si to řídí, mám jenom jeden zdroj. To je úplně, to ne, jako tak, ty vy myslíš, jako, kdy... že byste si to koupil zvlášť a zvlášť? Ano, že bych chtěl tuhé paliva. No tak jo, byste to mi investičně podstatně dražší. No tak o tom se, jakože prostě ten komplet vyjde levněji. Protože ta výhoda tohle je, no, že, že to tepelné čerpadlo je menší. Čili vy nepotřebujete ten bývalý zdroj, to, že to máme nový TV kom 25 kW, to zajišťuje tohle. Kdyby tohle nejelo, z toho nedostanete 25 kW. No, to má, to bude mít jmenovitý kolem 10 třeba. Jo? Takže tím, když jste tam dal menší tepelné čerpadlo, tak jste dosílil toho, že tenhle komplet vás bude stát méně, než kdybyste si koupil samostatné tepelné čerpadlo, který by měl ten velký výkon. A my tu teda nic neprodáváme. A to musí mít taky jakože akumulaci, když se tohle pořídí, nebo to může topit normálně napřímo? Obecně v Česku je to tak, že peletové kotle nepotřebují. No ne, já jsem třeba tepelko bez akumulace ještě nemontoval snad. Je, no, jo, takhle, vy se bavíte jako s tím. Jestli by to, jako jestli tahle sestava nepotřebuje... Je to tam doporučené, jakoby žádoucí. Já myslím, že se teď bavíte o tomhle, jestli potřebujete tepelné čerpadlo. No tak samozřejmě většinou je to stylem, že vy chcete potom i aby vám to připravovalo teplou vodu, že? Jo, takže jo, to už jo, se potom jo, máte, potom že jasný, to je jo. V podstatě jako nějaký, nějaký ten jako v podstatě bytost. Akumulačka, no. No, tak to bylo super, no. Je to pěkné. Šel jsem kolem vašeho stánku a zaujala mě alternativa na výrobu elektřiny. Já se zabývám montáží fotovoltaických elektráren rámcově čtvrtým rokem a mám od svých zákazníků spoustu dotazů na alternativu, například na chalupách, v horských usedlostech a tak dále. Zda bych nemohl doporučit nějakou alternativu z pohledu větru. Takže to mě zaujalo, proto jsem si vzal váš propagační materiál, jakým způsobem bychom mohli navázat spolupráci. Dobře, mohli bychom vám jakoby dodávat, máme v podstatě v nabídce 1 kW a 3 kW turbiny. Je dobře, že montujete fotovoltaiku, protože za mě ta turbina je opravdu vhodná jako taková, je takový doplněk té fotovoltaice, samostatně je vhodná, v našich podmínkách příliš není, protože tam ten energetický zisk nebývá příliš vysoký. Jo. Co se týká toho větru, naše území, jako tím myslím území České republiky, ano, je poměrně problematické a těch míst, kde instalace větrné turbíny dává nějaký ekonomický smysl, je poměrně málo. Jo. Můžeme se bavit o tom, že ano, energii to samozřejmě vyrábí a dodává, ale na spoustě míst je to opravdu o tom, že člověk do toho chce investovat, protože se mu to líbí, je to alternativní zdroj, určitě zelený, ale nelze tady od těch malých turbín očekávat nějakou přílišnou ziskovost. Já se na to dívám jako doplněk. To znamená, mě zajímá to, že zákazníkovi namontují fotovoltaickou elektrárnu, ta plně funguje podle jeho odběru a tak dále. Nicméně ten vítr beru opravdu jako doplňková záležitost a otázka zní ve dvou rovinách. První z pohledu, jestli jde připojit do stávajícího systému, to znamená do stávajícího střídače, nebo potřebuje mít ještě nějakou stávající technologii svoji. A druhá, co se týká hlučnosti. Na to se mě nejvíc ptají ti zákazníci. Takže začnu asi od konce, takže ta hlučnost samozřejmě, nějaký hluk turbína samozřejmě vytváří, ale není to nic tragického, protože samozřejmě zase v podstatě logicky, čím víc fouká, tím větší hluk turbína produkuje, jenomže zase v tom větru vlastně ten její akustický smog, jakoby, nebo ten hluk jako v podstatě zaniká. Takže tam bych se toho nebál. Přídavné zařízení samozřejmě je potřeba vždycky, protože turbínu je nějakým způsobem třeba specificky řídit, což střídače fotovoltaické nejsou schopné. Takže proto k našim turbínám máme speciálně vyvinuté regulátory, které respektují zátěžové grafy námi dodávaných turbín. Proto ten zisk je maximální, možný v podstatě.
Co se týká dopojení do stávajícího fotovoltaického systému, máme to vyřešené tak, že vcházíme přímo do baterií, nepřipojíme se do střídače, ale vcházíme přímo do baterií, čímž v podstatě se vyhneme jednání s rozvodnými závody, protože my nic nepřipojujeme do sítě, my jdeme čistě do baterií. Je jedna výhoda. A druhá výhoda je, že baterie samozřejmě poskytují variabilní možnost odběru, to znamená, nepřetěžují nám turbínu. Náš systém je teda stavěný na 50V baterie, které my sami dodáváme v našich fotovoltaických systémech, takže prozatím není možné dopojit to třeba k systémům typický Solax, který je vysokonapěťový. Jo? Takže jde to dopojit k našemu systému, jde to dopojit k systému z DAE střídači, jde to dopojit třeba k systému s Victronama, s těma nízkonapěťovýma střídačema. Rozumím. Je možné teda s vámi navázat spolupráci ve smyslu třeba i obchodních zástupců nebo realizátorů těch větrných elektráren? Jo, samozřejmě můžeme vám je dodávat, jsme schopni vám poskytnout technickou podporu, kterou se jakoby zabýváme celku standardně, a stejně jako u fotovoltaických elektráren firma, které mají zájem o spolupráci, vždycky vycházíme stříc tak, že když jdi naši technici na první jednu, dvě instalace, tak by na místě vlastně vašim klukům ukázali, jak na to. A ta prvotní, nejenom spoluúčast a pomoc při té instalaci, ale prvotní třeba na školení, to znamená, že provedete nebo umíte mě naše lidi vzít k sobě do firmy a tam jim ukázat, udělat jim školení z hlediska té vlastní montáže a následného připojení? Ano, samozřejmě, záleží potom na velikosti vaší firmy, požádáme pravidelně školení několikrát do roka, teda většinou jakoby na ty fotovoltaické systémy, kde se i nějakým způsobem částečně podíváme i na ty větrné elektrárny. Potom v případě spolupráce s většími firmami, které mají hodně montážníků, takže nám naplní třeba kapacitu 20 lidí, tak je možné se dohodnout, že uděláme školení třeba speciálně pro vás. Dobře, pro mě vyčerpávající odpověď. Děkuji moc krát za váš čas. Jo, já taky. Děkuji. Mějte se. Naschledanou. Naschled. Ze současné situace v oblasti energií je zřejmé, že bez inovací, chytrých řešení či změnách přístupu bude energetický provoz některých objektů dlouhodobě ekonomicky neudržitelný nebo v nejlepším případě provozně extrémně nákladný. Součástí prezentace firmy bylo představení e-community, inteligentního sdílení elektrické energie z fotovoltaických elektráren. Energetické komunity ve spojení krajských úřadů, měst, obcí, firem, bytových a rodinných domů jsou aktuálním tématem a čeká je velká budoucnost. Odpovědi na otázky spojené s tímto problémem najdete u firmy Benekov Esko, specialistou na fotovoltaiku a menší větrné elektrárny. Dobrý den, my se dnes potkáváme na výstavě Infotherma v Ostravě na výstavišti Černá Luka. Stojí tady se mnou pan inženýr Leopold Benda a stojíme vlastně před stánkem značky e-komunita. Chci se zeptat, co je posláním vlastně e-komunity, jak ta značka vznikla? Tak e-komunita je, dá se říct ve zkratce, efektivní řízení baterií v rámci komunitní energetiky. A značka vznikla spojením dvou firem, Bluenet a Benekov, s tím, že Bluenet je špička v oboru instalace fotovoltaiky na bytové domy, dlouhodobě jsou jednička na trhu, a Benekov Esko je firma, která se zabývá vývojem, instalacemi, výrobou, zařízení pro výrobu elektřiny z obnovitelných zdrojů. Moje další otázka směřuje jako k tomu, pro koho je ten produkt vlastně určen. Tak hlavní cílové skupiny jsou pro nás bytové domy a města a obce. Hlavní cílové skupiny města a obce, bytové domy. Co vlastně města a obce a nebo ty bytové domy získají díky vlastně produktům e-komunity? Tak protože jsou v rámci komunitní energetiky dostupné jenom tři základní technologie, jak vlastně tu komunitu organizovat, tak ta naše technologie, takzvaná e-komunita, její hlavní výhoda spočívá v tom, že maximalizujeme množství energie spotřebované pro vlastní spotřebu, na rozdíl od toho, co přetíká do sítě za minimální ceny. Na jakém principu přesně funguje? Jak byste vysvětlil princip vlastně sdílení elektřiny díky inteligentní energetické
komunitě. Pro bytové domy například. Tak hlavním principem je, že my umíme aktivně řídit bateriové úložiště, které se nabíjejí, vybíjejí podle potřeby ostatních členů komunity. Takže překonáváme třeba to, že v bytovém domě se fotovoltaika napojuje na společné prostory a fotovoltaika v zásadě neví, jakou mají spotřebu jednotlivé byty. A my dokážeme pomocí jednoho ze tří technických řešení na tu spotřebu bytu pokryt právě v rámci sdílení v komunitní energetice. Které firmy mimo vlastně Bluenet, zmíněný Bluenet a Benekov ještě stojí pod značkou e-komunita? S kým ještě spolupracujete? Tak my budujeme síť partnerských firm, většinou jsou to místní lokální firmy, které působí na trhu 10-15 let v oblasti elektroniky, po případě fotovoltaiky. Jsou to většinou místní silné firmy, které mají zázemí, mají značku. A ty jsme dali dohromady a v současné době máme tým 15 firm, které nabízejí tuto technologii, jsou pravidelně školené, mají kompletní podporu servisní, legislativní, technickou ze strany Bluebenu. Je nějaký téma, které byste doplnil, například dotace, jak si stojí v rámci e-komunity, tady tato věc funguje? Česká republika je unikátní v tom, že u nás jsou dlouhodobě poskytované velmi vysoké dotace na bateriové ložiště. Na rozdíl od Polska, kde byly vlastně podporované fotovoltaiky pomocí netmeteringu, ale dotace na baterky tam nebyly. Takže u nás díky toho štědrého přístupu státu je možno velmi vysoce, ve smyslu až 75% zadotovat instalaci bateriových úložišť. A díky bateriových úložišť je možné potom řízeně vybíjet do energetických komunit. Já mám informaci o tom, že jste vlastně ve spolupráci s Moravskoslezským krajem a chystali i, řekněme, takový návod, sborník pro municipality, města a obce, jak takový přerod energetický, vlastně sdílenou energetiku zvládnout ve své lokalitě. Ano, i komunita spolupracuje s Moravskoslezským krajem a právě tady pro výstavu Infotherma vznikl sborník, kde je takový postup nebo kuchařka pro města a obce, jak zakládat energetické společnosti nebo energetické společenství, jak vlastně vstoupit do energetiky, zvláště pokud jsou to menší města a obce. Takže to taková opravdu kuchařka pro menší střední města, aby věděli, jak v komunitní energetice postupovat. Máte v současnosti nějaké informace, jaký zájem je vlastně ze strany těchto měst a obcí obecně o sdílenou energetiku? Běžný stav většiny měst je, že ví o tom, že to existuje, zajímá je to, ale neví, jak se pohnout, kde se odrazí. Takže častokrát volí cestu na vstupní studie, kde si zanalyzují, jestli má smysl do komunitní energetiky s budovama a majetku města vstupovat a pokud ano, jaké kroky konkrétně pro to podniknout. Co byste poradil vlastně zástupcům měst a obcí, kde by měli začít, pokud se zajímají o sdílenou energetiku? Čím a kde by měli začít? No, měli by si nejdřív udělat jednoduchou analýzu, jestli se jim to vyplatí. Energetika je hlavně o počítání peněz, takže udělat si základní vstupy, bilanci, kolik platí za energie, kolik by je stálo pořízení nových technologií, jaký efekt by jim ty technologie přinesly a jestli se jim vyplatí do toho vůbec vstoupit. Zvládá tohle to vlastně, řekněme, značka e-komunity, ta centrála? Ano, značka e-komunita tohle zvládá, protože máme na to nastavené zázemí, zpracováváme takové studie pro města a obce, umíme jim poradit, umíme zajistit dotační agendu, umíme zajistit projektovou přípravu, vyřídit dotace. Dobře, děkuji za to, za rozhovor, z mé strany je to všechno. Díky. Díky. Tak, dobrý den, vítám vás na výstavě Infotherma, kde jako firma Benekov představujeme naši novinku, což je hybridní sestava. Hybridní sestava skládají sice z kotle Benekov, tepelného čerpadla Regulus, akumulace značky Regulus a fotovoltaického systému se střídačem, panelama a bateriovým úložištěm značky Benekov Esco. Tato hybridní sestava je ideální volbou pro rodinné domy s větší tepelnou ztrátou, kde se bavíme tepelná ztráta od 15 do 20 kW, 10 až 20 kW ztráty, kde využíváme to nejlepší z obou zdrojů. Využíváme automatický kotel Beneco na pelety, který nám sám zapálí, sám vyhasne podle požadavku a využíváme v podstatě tento kotel pro období zimní, to znamená, řeknu, od listopadu do března,
kdy teploty jsou pod bodem mrazu, to znamená 0 a níže. Takže využíváme to nejlepší z tohohle zdroje. V momentě, kdy máme přechodné období, kdy se bavíme září, říjen, duben až červen, teploty jsou nad nulou, tak nám vytápění zajišťuje tepelné čerpadlo Regulus, které vlastně v plusových hodnotách provoz vyjde ekonomičtěji než provoz, automatického kotle na pelety. Tady ty dva zdroje se nám potkávají v akumulační nádrži a celý tento systém je řízený řídící jednotkou Regulus, kde se nám skloubí vlastně oba dva zdroje a na základě požadavku této řídící jednotky si zapne buď čerpadlo, nebo si zapne kotel. Celý tento systém můžu doplnit o fotovoltaické panely, včetně bateriového ujiště se střídačem značky Benekov. Tady, když přejdeme dále, tak vidíme fyzicky první akumulační nádrž, která vlastně, kde se nám potkávají oba dva zdroje. Tady máme kotel Benekov K25, automatický kotel na pelety s rotačním hořákem, který mi dokáže podle požadavku sám zapálit, sám vyhasnout. Provoz bych přirovnal pomalu, řeknu, k plynovým kotlům, protože nemusím se starat o žádné zapálení, o žádné roztápění pomocí dřeva, pomocí nějakého pepa. V podstatě zmáčknu čudlík a kotel mi sám zapne, sám vypne. Tady dále máme tepelné čerpadlo Regulus. Tepelné čerpadlo samozřejmě funguje, nebo princip tepelného čerpadla věřím, že všichni známe. Tady toto tepelné čerpadlo je systém vzduch-voda, kde v podstatě máme venkovní jednotku s ventilátorem, které nám při plusových hodnotách zhodnocuje vloženou energii.